hezký dobrý den vám všem přeji. A pro dnešní výzvu nebo námět inspiraci jsme pro vás připravili dárek pro maminky. Možná víte, že každou druhou květnou neděli se slaví Den maminek nebo Den matek. Letos to vychází na 10. května a my jsme pro vás přichystali inspiraci, čím maminky můžete obdarovat, potěšit v ten den. Jako tip je tady sklenice plná lásky pro maminku. Co k tomu budeme potřebovat? Stačí nám sklenice, nůžky, fixy barevné, jak se vám to líbí, lepidlo a papír. Vidíte, že toho moc nepotřebujete, ale velkou radost to udělá. Sklenici ozdobíte nápisem sklenice plná lásky pro maminku a do sklenice schováte přání, které maminku budou těšit nejenom v ten den, v tu neděli, ale třeba i po celý rok. Maminka si do sklenice šáhne, vytáhne si přání, které pro ní máte a vy ho splníte. Jaké to můžou být přání? Například upeču mamince bábovku nebo vezmu maminku na zmrzlinu. Možná ji potěší, když ji uděláte ráno masáž. Nebo když ji uvaříte její oblíbený čaj, anebo kávu. Hlavně dejte pozor, ať se neopaříte. No, anebo prostě jí dáte jenom pusu. I to krásně potěší. Tak vám přejeme, ať se vám daří, ať hezky oslavíte Den maminek právě v neděli 10. května a uděláte maminkám radost. A děláte ji nejenom v ten den, ale po celý rok. Mějte se hezky, ahoj.